takzvaně rozkostičkovaný, jelikož teď si dělám káves. Dělám si káves. Jinak toto triko, obrovské díky. Obrovské díky. Od Vaškose a ještě tady byla propiska, nebo v tom balikosu, Alexandra. Žena ji někam už samozřejmě přemístila, uklidila. Už je... Čau Aleši, vidíte mě? Jinak mám zajímavé info, které vám řeknu za prvé. Za druhé, píšete mě teď asi během týdne 3 nebo 4 lidi, jak máte vysekat břicho nebo upéct buchty. Takže můžu se malinko k tomu zastavit, budu podepisovat plagatose do Nutrition Chopu. Jinak lidé, nevím, co je toto, ale je to masakr, jo, takže to je přesně na buchty, ale toto ti neudělá jenom buchty. Nevím, co to je, prostě nakopnete to, jako nevím, žeru to a je to obrovský vynikající. Já třeba řeknu, co mám tady za, ještě teda, enočko si dávám, je stále v akci za litr, toto, za litr, proteinos, ale třeba, kdybych měl zhodnotit, granát, fatala, a ještě tady si měl killera. Killera. Já jsem si dal nahrádek. Killera. Počkej, já mám tady ještě killera od Verunky Valčíkové někde. Jo, takže jako Extrafit, nevím, co jste do toho dal. Je to prostě šílenost, kámo. Extrafite. Toto, jo, fatál. Než jsem poznal fatál, tak jsem si myslel, že tohle je prostě nejlepší. Pak teda fat killer. Teď už máme jiný názor a toto je, co to je? Já si to prostě dám, jsi jakoby unavený, ale nejsi unavený, tady ti vole ve ksichtě, jako máš mravenčení, máš, jsi takový vzteklej a obrovsky si myslím, že to je vynikající na pálení tuku. Jak se máš, Verunko Valčíková, teď si dělám káves, nevím, jestli si to mám dát ještě, už jsem si to dneska dával jednou před tréninkem a vydrží to v tobě hrozně dlouho, ty mám prostě obrovský pak vztek, nervy, nevím, mám si ještě dát jeden, ale pak budu muset teda rychleji běhat nebo něco, nevím, tohle to jak si dám a furt to ve mně je prostě, furt to ve mně je. Mám se ještě jeden, dám si ho, a to mě praskne palice na live. Podepíšu nějaké plagatose a řeknu vám něco ještě, hele. To se v tom je, co jste do toho dali, ty vole, to já se ještě na to podívat. Protože mě nebaví číst samozřejmě, žádný složení mě nebaví číst, to znamená, je to spalovák a já to vyzkouším a pak uvidím. Nedával jsem si to ráno, ty vole, a furt to prostě sejtím. Káves, to je kofein, proto piju káves, samozřejmě mě chutná, ale další to je jakoby C-čko, kafe, káves, základní jakoby nakopávač. Ne nakopávač, spalovák, nebo... Tak počkej, já ještě přinesu plagatose. Protože jak spí, hele. Žena tady měla kámošku a podívej se, co si dávaj. To je paráda. Sašenka si dává. Když chceš vyrýsovat, toto ne, prosím tě. Toto výhledově a toto velice výhledově. Ale zase není to až tak špatný, teď na to koukám, úplně. Když chceš mít vole buchty, tak musíš ne je pít v troubě, aby si šel do trouby to pít. Musíš to mít všechno v součinnosti, co ti teď řeknu v rychlosti. A rychle budeš tu plagatose do Nutrition Chopu. Protože kdo chce plagatos, bude to tam mít, udělám 4, jenom 4 udělám. Pošlu jich 40, koupil jsem si novou Fixos jsem si koupil. A něco vám řeknu ještě, jo. Momentos. Původně jsem chtěl dělat stream, kdy mě poprosila Inuška, jestli bych neprohledal okolí a nezeptal se herců, protože se ztratil Michal, jo, její bratr. Zřejmě jste viděli v dostákách, byl s tou Simčou. Říkal jsem mi pracovně srabáci, protože byli v kompletu zasvrabení, jo. Volala mi, než jsem spustil stream, zaplať pánu Inušku, že jsme si zavolali. Michal se našel, on si nevyzvede 2 měsíce složenku peníze. Když si nevyzvede herec peníze, tak to je minimálně zvláštní, ne? Je v LDNC, Simče je v LDNC, on je také v LDNC. Takže naštěstí, ona volá na policii, tak dala, našel jsem. Já už jsem chtěl rozpoutat stream, kdo ho třeba viděl, neviděl. Zaplať pánu, že jsme se takhle rychle... Tak, spojili, jo, Inučko.
Takže jinak, Inuško, pozdravuji ještě manžela a děti a přeju ti všechno dobré, vynikající kočanda. To znamená, my si tady v rychlosti nastíníme, to znamená, pokud to někoho nebaví, hele, mužovka. Používal jste tohleto někdo, lidé? Dávám si dva denně. Dávám si jeden před tréninkem, dávám si ještě odpoledne. Tady píšou 3 až 5. Kdybych si dal 5, tak já vyskočím z kůže. Takže na spalování tuku, ale je to pomocník, ty vole. Pokud budeš jíst na hovno, tak stejně to je na hovno. Tak si nekupuj, kámo. Musíš mít adekvátní stravu a k tomu adekvátní, nejlépe aerobní trenos součinnosti prostě s fitness trenosem nějakým. To znamená, když úplně jednoduše ti to řeknu, snaž se jíst, prosím, teď mi to psal, já nevím, jak se jmenuješ, Karle. Karle mě psal, hubnu, chci mít vysekaný břicho. Břicho jde až nakonec, kámo. Břicho, abys měl vysekaný břicho, tak to jde až nakonec. To znamená, tady budeš už hubenej ve ksichtě jako já, tady už budeš hubenej a prostě tuk na břiše, tam to je nejvíc, tak to až nakonec. A úplně na závěru ty záštipky. Takže pokud chceš mít takovýto pres, ukážu ti to, prosím tě, ať máš představu, o co se jedná. Tady ho. Mentos. Já to nemám zadarmo ten pres, taky jako nemám zadarmo. Jakože jsem se teď, ho tady byl v troubě a úplně jsem si ho. Není to tak, že prostě jdeš do trouby. Dobrý den, prosím vás. Upekl byste mě jední buchty, tak to prostě nefunguje. Bez práce nejsou koláče. Bohužel, tak mě tady s tím nerozčiluj. Proč vlastně ty s tím nerozčiluješ, vole? Já nevím, vole, ten fatál je tak fatální. Extrifite, prosím tě, můžeš, pane Extrifit, můžeš mě říct, co jsi do toho dal? Je to normálně legální? Ať mě neudělají testy na závodech, vole, nic mi nenajdou. To není normální, ty vole, takováhle. Dobrý to je, fakt to je dobrý. Nesponzoruje mě žádný, vole, tenhle ten fatál mě nesponzoruje, takže já to říkám, jak to je. Tak a pokud to chceš za nejlepší cenu na planetě, tak běž na Nutrition Shop, vole, nebuď blbej. Vem si tohle, Karle. Jo, děkuji, Inuško, nemáš zač. Kup si tohle. S kódem psychopat dostaneš slevu, plagatos, dárek, to máš za litr s dárkem. Kup si tohle, to stojí asi, nevím, jestli 500. Kup si tohle, kámo, máš to za 15 na měsíc. K tomu si adekvátní žrádlo. Adekvátní žrádlo, to ti řeknu hnedka v rychlosti, nedělej v tom zase vědu nějakou. A hejbej se. Po staru, po Československu. Nevím, jestli je tady nějaký kraviny. Nějaký ulehčení, že si chceš, já nevím co. Není to zadarmo prostě. Toto jsou pomocníky, to je pomocník. Jinak toto tady můžou užívat lidé, kteří i necvičí. Je tady někdo, kdo necvičí? Když to přece není možné, aby si necvičil. Nebo aspoň se nehejbal. Proč člověk snad neexistuje na planetě? A co změním, všechno 2023, to bude úplně něco jiného. Dneska se dozvíte ještě konečně a uvidíte fatální informace, proč Baron má miliardy a nebudete chápat. To vám praskne palici cévka, až to uvidíte. Tak fatále, musím tě tady vidět. Jestli si dám ještě dneska jeden lidé, tak mě praskne palici cévka. Hrozně dlouho to v tobě funguje. Já prostě řídím a chtěl bych jako spát, ale tady vevnitř jsem úplně vzteklej. Takže kámo, Karle, já ti to řeknu jednoduše. Musíš mít aerobní činnost. To znamená, vole, když budeš běhat, nesmíš se zadechávat, aby si nebral energii z cukru. To znamená, že to je lehká střední zátěž déle trvající, takže třeba 40, klidně hodinu, ale nesmíš se zadechávat. Ne, že poběžíš jak šílenec, to je jedna věc. Pak za druhý, nehledej to vědu. Po 2 až 3 hodinách Yes! Menší porce, po 2 až 3 hodinách. Večer se nenaláduj žádnýma tukama, žádnýma, vole, cukrama, sacharidama a na noc si dej bílkovinu, buď si dej protein, nebo si dej tvaroh, kamaráde. To znamená, že ti řeknu úplně takhle, nehledej to vědu. Tak. Jestli ráno vstaneš, nevím, kdy to děláš, tady ten běh. Nejlepší ráno nalečno, vstaň, dej si prostě vitamin C, obyčejnej, to je jedno jaký, dej si kafe, káves a dej si jedno fatála. Tak. Zhruba za půl hodiny vyběhni někam do přírody, nebo jen kolo, nebo rotoped, nebo orbitrek, nebo stepper, nebo co chceš, klidně na místě, tancuj třeba na místě a dělej to, aby ses nezadechal, dělej to třeba hodinu, jo?
Pak přijď, nachvastej se proteinu, nebo si dej třeba nějakou bílkovinu, dej si třeba tvaroh, bílky, dej si třeba, ne hned, třeba za půl hodinky, protein můžeš dát hned, jo. Pak si dej nějakou svačinu, nebo jestli už máš teda oběd, nevím, kdyby si dal oběd, tak si dej poloviční porce obědu. Nezblázníš si, když si dáš třeba vepřový maso, s čím se to může jíst. Nevím ani s čím se to jí, a to ani nejím, takže to nevím. Nějakou přílohu, dej si na půl tu přílohu, jo. Potom třeba odpoledne si zase nějakou svačinu a dej si jenom bílkovinu. Takže dej si buď to, zase říkám tvaroh po staru, ale dej si třeba sejra kvalitní se zeleninou, plátek masa se zeleninou, nebo si dej sejra syrečky, kotýč, nějakou kvalitní šunku, nebo si udělej bílky, nebo si dej protein, nebo prostě jo, bílkovinu. Za 2 až 3 hodiny, teď nevím, jestli jdeš domů, tak běž pěšky, nejezdí žádný metrem nebo tím raketou, běž pěšky. Jinak ráno vám vyprejí nějaký úplně slunce, nejlepší. Běž pěšky, projdi se, jo. Přijdeš domů, dej si poloviční porci večeři, takže nedej si, dej si brambory, ale půlku, k tomu si dej klidně maso, zeleninu. A pak večer si dej tvaroh nebo protein, máš to vyřešený. Tak, je to základ a hlavně konzumuj vodu, tekutiny, vyházej všechny limonády. Limonády vyházejí tady ty pepsiny, všechno dej pryč, protože to mi neví cukru, to dej pryč, jednoduchý cukry pryč, dáme si složitý, zeleninu tam je nejmí cukru, nejde se tráví, má nejnižší glykemický index, kámo, chápeš to, je to jednoduchý. Tak a ještě odpoledne si třeba zacvičit, jo? Jako když máš chuť, běž si zacvičit, zacvičit s vlastním váhou, nebo běž do fitka, už to snad otevřený, nebo nevím. Tak, pokud chceš like, tak začni celé tělo 3x týdně. Celé tělo 3x týdně. To znamená, že si dáš partie prsa, záda, protilevý partie, pak si půjdeš na nohy, pak si dáš ramena, biceps, triceps, dáš si břicho a dáš si, vole, třeba nějaký orbitrek. Pokud chceš tom like, tak si, vole, oslov trenéra. Protože když tam budeš sám plácat ty posilovně, tak to je k ničemu, kámo. Budeš tam chodit, jako slepej k houslím tam přijdeš, jsi slepej a máš housle, tak co budeš dělat? Prosím tě, buď se zeptej někoho zkušenýho, který fakt jako tomu rozumí, anebo si ho zaplať si trenéra. Nebuď mod. Zaplať si trenéra, trenér ti to řekne hnedka od začátku, jak to máš dělat správně, udělat i žrádlo a je to vyřešený. A pak už jít sám. A ne, že tam plácáš, vole, půl roku posilovně, abys ušetřil. Ty tady byla u mě kočanda, která chtěla po mně dietu. Udělala se mi jakoby na půl dělanou stravu. A já říkám, víš, to jsou cukry, tuky, bílkoviny, ona že neví, že 3 dny to schání na internetu, všechny možné diety je bolí z toho hlava. Já říkám, takže nejdřív se zhrneme. Já ti řeknu, co jsou cukry, tuky, bílkoviny, to ti vysvětlím jako pětileté Lipče, ti to vysvětlím, teď ti napíšu, co to je a pak se od toho odrazíme. Zabýval jsem se s ní hodinu a po hodině mi řekla, ty vole, já tomu rozumím. Ty jsi mi to vysvětlil jako pětileté Lipče. Na internetu máš 180 milionů, vole. V ketózi, petózi, memetózi, voleč. Zapotaj ti s tím palici, že to samý trenalosy. Tak, a už buďte normální, už mě tady nerozčilujte nikdo, protože já ještě asi vylezu teď na strom. Takže teď udělám do Nutrition Shopu 40 plakátů a každý desátý, to znamená Uno, Duo, Tre, Quattro. 4 budou originál, kdo si tady řekne. Nebuď hloupej, podívej se tam a... Co Monika? To byste rád věděl. Ale já ti to neřeknu. Sleduj videa, ať mám z tebe YouTube money, ať mám z tebe lové. Chápeš to? Udělám nějakou demolici. Brzo udělám nějakou demolici a dám si fatálek. Dám si fatálek. Dám si tohleto. Dám si káves. A udělám nějakou obrovskou demolici. Mám nápad, jestli to dopadne, rozbiju autobus. Ale rozbit autobus, rozbit autobus, to si mákneš, kámo. Jenže já ho nerozbiju. Uvidíte, co všechno s tím udělám s tím autobusem. Nebudete chápat. Je to brutální. Buď pojď, já jsem, mě tohle to baví. Já jsem trošku takový jako hyperaktivní, teď si dáš tohle a mě to baví. Já to stínu, vole, 4x víc než normálně. Nebo nějaký hry, vole, s volejníkem, abych hrál tu jeho hru, nějaký mě říká, abych hrál s tím GSPS, ty vole. To bych mu proskočil tou obrazovkou. Já to nemám nervy, lidé. Podepisuju. Chce tady tento někdo plakát, ale musí si to objednat na Nutrition Shop. Nebuď žmot. Co se stresuje? Žádné, tak jsem normální. Já jsem úplně normální. Mám Škodovku, mám triko a jsem normální. Ještě bych vám ukázal propisku, a že ne někam dala, samozřejmě. Koupil jsem si novou fixu. Venku prší, poběžím dešti. Ty, oni mi poslal peníze. Zdar, co bys dělal, kdyby ti, momentos, kdyby ti dal na ulici pusu. Kdo zase?
Píše mi David Pres. Zdar, co bys dělal, kdybych ti dal na ulici pusu? Praskl mě v palici sévka, kámo. Tak, hele. Perfektní to bude. Venku prší. Prší, prší. Jinak, píplosové. Teď ten přesně musím pojít do telefonu. Uvidíte basketbalovou challenge, nebudete chápat. S novými herci. Hele, takhle, takhle perfektně. Tohletou fixou, vole. Fixovatou, bílou, novou, profesionální. To budeš mít podepsaný. Takže teď podepíšu jich ještě 9. 8. A 10. si tady jeden řekne. Jestli chceš, jestli ne, tak mě podívíš co. A nebo traduj mě, jestli to nechceš. Budeš tam ti říkám. Alež. Ještě mám fitko, protože když prší, tak já musím aspoň cvičit, nebo běhat, já nevím prostě. Lidé. Tak, jak je dotazák? Nemáš plán ujít do nějakého čeho podcastu? Už jsme si mysleli, že někde leží mrtvý. Ano, Inuško, dopadlo to perfektně. Do čeho? Co to je podcastu? Kámo, nevím, co to je. Vysvětli mi to jako Čechoslovákovi. Druhej, připrav se, kdo to bude chtít? Kdo to bude chtít? Tak. Třetí. Rozhovor. Můžu tam jít. Nikdo mě nepoznal, nikdo mě chce, vole, nikam. Se bojí, že to rozflákám tam. Naposled jsem byl. Kde jsem to byl? Někde jsem byl. Jak se to jmenovalo, ty vole? Pink show, talk show, já nevím, ty vole. Já jsem si tam vzal, počkej, jsem si tam vzal bouchačku, jakoby zprostřená. A něco se mi tam rozbil, ne? A já jsem jim zničil počítač, noťaz za 70 tisíc, protože jsem to podal káves. Už mě nechtěj, už mě vyhodili. Ani mi na to nic nedali, že jo? Vyhodili mě pryč normálně. Chtějí mít psychopata? Ukaž nám psychopata, tak ho měli. Akorát, že minus 70 tisíc. Co se dá dělat? Jestli mě někdo pozvěte, tak já tam půjdu. Normálně tam půjdu. Zadarmo, ale neručím za sebe. Nemusí fatála, neručím za sebe, takže. Ale půjdu tam, klidně. Tak, lidé. I toto podepisování mě irituje brutálně. Jeden, dva, tři, čtyři, teď jdu pátý. Připrav se, půjdeme na to. Já chci plagát. No tak si to napiš, ale co tam chceš napsat? A musíš to objednat, ale víš, kde ne? No to je šinčo. Kurde, tam posílá plagáty, už mě to taky nebaví, vole. Není, vole, možný, vole. Vy to tam objednáváte jak šílenci. Tak, nějaký dotazák, ať tady něco odpovím. Zodpovím tady něco. Pojď. Ještě, už jsem připravil, že chceš plagát. Nazdar, Bejku, hele, to s tím karavanem, chystáš nějakou akci i pro veřejnost? Ne. A máš to. Já ti dám, vole, akci pro veřejnost, vole. To je moje interní akce, jenom moje. Tak. A mě psychopatova. To tam nebude. Dominik, zdravíme a začni posilovat, já chci plagát. No tak si to, chceš to tam, Dominiku? Zdravíme tě a začni posilovat. Já jako, nebo kdo má začít posilovat? Dominiku, asi si mi děláš srandu, takže já ti nic nedám. Bude, až budeš být prezident, to politici budou lítat, to bude obrovský tam, to tam všichni, vole, tam neexistuje, aby se někdo chrápal a bálel se tam a zýval. To dostane fatála a hnedka půjde pryč. Má to, na cestu. Já ti dám, vole. Já ti budu platit tak, abys tam mě chrápal v nějaký, ty vole, ty vládě, nebo jak se to jmenuje. To se mě jednou uděláš, zývám dost, dostaneš černý puntík, vole, a ještě tě chytnu jednou, tak domů. Nebaví tě to tady? Tak běž, vole, doplňu vás zboží. Tak, a teď je to tady. Je to tady, tady je ten plakát. Kdo ho chce, napiš si to, vole. Nebo s tím švihnu. Je naštvaný, protože kandidatura na prezidenta mu byla zrušena, na Google už není. Jak to, že tam není kandidatura? Jenomže to tam dal někdo jiný, já jsem se tam ještě nepřihlásil úplně jakoby oficiálně veřejně, že já vyčkám ve stínu. To tam už někdo dal, já jsem to viděl, takže jsem tam nechal. Jenomže, víš, jak to je? Musíš jakoby udělat, mám fintu, ne tam být, vole, 2 roky vytelenej. Ujíte, já vám dám kandidatura. Chce to někdo? Já bych chtěl. Jaké jsou podmínky? Běž, objednej si na Dream Shop něco, dostaneš tomu slevu, tenhle ten plakát, dárek. Objednej si třeba C-čko, každý potřebuje vitamin C, tam mi neříkej, nebo minerály, nebo mluťák. Tak to chceš? Tak to dám, jestli objednáš, je to tvůj boj.
Radek, co tam chceš napsat, Radku? Bavili jste se vůbec natáčení? Ty ani rozdáš, neznáš rozdíl mezi vládou a sněmovnou, jaké jsou podmínky, abys mohl kandidovat. To jsou malé věci. To se dozvíš, jako to se dozvím v Bílé. Vláda bude jenom prezident a hotovo, všechno zruším a vole, stejně se tam akorát flákají všichni. Strč si ho, no, můžu ho samozřejmě. Kolik videosáků natáčíš? Přemýšlel si, že dáš pauzu? Dám. Až toto doberu, tak dám pauzu. Teď nemůžu. Tak, chce to někdo? Nic, nedávám nic. Vloger oddaje 20 korun. Děkuji ti, musím ti tu mikinu, jak jsem ti slíbil. Nejlepší cviky na břišáky, poroď, prosím tě, kamarádičku. Břišáky nejlepší cviky. Já ti to řeknu, jo? Poslouchej dobře. Strava, vole, aerobní trénink. Jsou i kulturisti, kteří břicho téměř necvičí a mají vysekaný, protože ty potřebuješ dát do prdele z břicha ten tuk, o to se jedná. Trénoval jsem akorát ty břišáky jako zvýrazíš a posílíš je. Samozřejmě musíš cvičit břicho, břicho a spodní páteře, nejdůležitější svaly na těle. Ale jestli je mi vidět, no tak musíš dát pryč tuk, ne, kámo? Nebuď, vole, buď normálně jako Čechoslovák. Ty 50 korun, v sumě posíláte prachy, Tomáš Votavský, já nic nechci, díky 50 korun. Poslal bych tě plakatos, kdybych si napsal adresu klidně. Přesně takový, co tady píšeš? Přesně takový retardové, jako ty kazí politiku. No taky zkazíme, a co jako? Zkazíme to v kompletosu. Myslím si, že už to nejde vyskazit. Ale ještě budeš koupit ten den s Bejrem. Přemýšlel jsem o tom, že bych vám dal den s Bejrem, ale musel bych zase to udělat jako oficiálně, musel bych udělat nějaký poukazy, takže to musíš, já teď nevím, jak to udělat ani. Ošetřit, aby to oficiálně, abych chtěl poukaz, jako jsem byl s Terminátorem Vemolou, dostal jsem poukaz, zaplatil jsem volebu Gůro Karlíkovi, nebo ne Karlíkovi, nějaký agentůřek, agentura z toho něco má, musíš to nějak zdanit, musíš to udělat tak, já ani nevím jak. Já chci, no tak si napiš. Vole, já bych podepisal, dám to na závěr, protože to mě nebaví tady s váma se takhle o tom bavit. Když to chceš, tak to tak si napiš, nějak dostaneš velký gulový. Jsi silnější než ty, no tak buď rád. Já ti gratuluju, tak. Je to parádní. Tak nějaký dotazák? Přesně, psychopatický deficit je základ, ostatní je třešnička na trhu. Kolik ti je let? Věkově, mentálně nebo fyzicky? Jsem nejlepším volen v třech letech a zůstávám v nich od 14 let. Jsem se zastavil mentálně, tak. A jsem v pohodě, jsem free a je mi to jedno, vole. Protože moc asi trápíte se, lidé, vy se trápíte moc věcma, kterýma já se vůbec netrápím. Víš? Každý má nějaké priority, ano, budeme si to říct, každý má nějaké priority, já mám priority úplně jiný, než máte vy. Fatále, ukaž se! Tak. Já nepotřebuju hmotný, vole, zámky a hrady, že jo? Tyšak. Mně stačí být, vole, zdravý, tak nějak fungovat. A už jsem v pohodě. Petr Dojtík, ahoj Alešku, zdravím tě. Alešku mi říká maminka. Tak. Já musím to stihnout, v půl čtvrtý mi zavírají poštu, já to ještě pošlu dneska. Víte, proč jde? Protože pokud to pošlu dneska, kurňa, a hned, špatný jo, tak to mám z krku, mám to z krku tu. Ty plakáty mám z krku. Nutrition chopa, ty mě, vole, ty mě trápíš. Ty mě trápíš. Tak, pak to spočítám, mám asi 20. Chce to tady někdo? Já chci jméno. Tak si někdo já prdel. Tak, máte nějaký konstruktivní dotazák? Čím debilnější, tím lepší, že jo? Jo, zodpovím vám jakýkoliv dotazák, mě to jedno. Pozvěte mě do toho podcastu někam. Ty vole. Jsem byl navrhnutý na tu Carlos show, že jo? Ne Carlos show. Ten druhý. No, Kraus show, že jo? A prej jako, že bych jim tam udělal hroznou ostudu, že jo? Jako zlé. Já nevím, vole. První to volají a chtějí ostudu. Všechny takový ty, že jo? Zále, co chceš? Nevím, co mi tady píšete, kámo. S kým je voláte? Z nějakých takových, vole, akcí, jako je
tyhle ty prostředná, něco všechno, chceme udělat ostudu, že jo, nebo jako ne, chceme udělat ostudu, to ne, ale to jako ne, to jsem tak blbě. Z tady těch soudkyní a to potřebuje Magora, že jo, a tak. Pak když tam přijedeš, tak oni říkají, to už je moc, můžete pane Magore ubrat. A já, když já jdu na půl plynu. Vole, tak víš, a když chceš prostě show, tam jde o to lidé, že já prostě všechno jdu improvizačně, takže já nevím, já se pak chci takový rozčím ještě víc než normálně a už to lítá všechno. Kdo mi to volá? Můžeš v Československý, kdo mi to volá? A žena. Lásko, ahoj. Lásko, prosím tě, já tady teď dělám jako stream živě. Jenom, kde pak je ta propiska, ta Alexandrie, Alexandra, kde to je ta propiska? Ježiš, já si mi dala tak vajíčko, tak do toho vajíčka. Jo, tak jo. A kde, kde přijedeš, lásko? No, už jedem. Jo. Půjdete do streamu, půjdete do streamu? Mám počkat na vás? Já jedem z Hradce, takže jo. Dobře, tak. Papa, pusinku. Pusu, papa. Dětský pokojíček, ano. Ano. Půjdeme do toho. Já už se těším. Perfektní. Tak, pohled Sašenku. Pusu. Pa. Miluju pa. Tak se mi to dá, co mi to dá, co? A to vidí, tak jsi tady, vole, nasíkal ho ty. Ha. Já jdu pro tu propisku, ty vole. Ukážu vám ještě koťátka. Víš co, musí být trošku jako tvrdák. Ale koťátka, sleduj to. Jo, už jste mě vozval jen zájemce. Ukážeš nám koťátka? Koťátka nám ukáže. Koťátka, kotička naše. Ty pak jsou koťátka, ukáž nám je. O děti. Hele, raz, dva, tři, čtyři. Počkej, Rokine, ty ne, dochoď sem. No, Rokine, běž. No, běž tu hlavu obrovskou, dávej to pryč. Ne, sledej to. Takže už tady mám jednoho zájemce, hele. Raz, dva, tři, čtyři. Počkej, raz, dva, tři, čtyři. Ježiši, moment. Hele, Rokinčo. Rokine! On tam učí tajdu. Rokine, pryč, honem. On tam učí tajdu. Běž, Rokine, běž. Běž, hele, vidíš tajdu? Teď je tam schovaný. Ježiši, teď jsem tady ukázal postel, to je jedno. To už je pro Sašenku. Momentos. Dá to do vajíčka. Ale to je vajíčko. To je vajíčko. Víš, co to je vajíčko, kámo? Tak já vím, co to je vajíčko. Vajíčko. Dá to do vajíčka. Vím, co je vajíčko. Máme to ve vajíčku, lidé. Bohužel nevím, kde to je vajíčko. Ale Vaško, mám tu propisku. Je to ve vajíčku. Když až přijdu, taky to řeknu normálně, že to jako je. Hele, teď já, sleduj ho. Teď já, Finka. Sleduj to. Schovanej. Tak, nevadí. Tak jdu to dopodepsát, lidé. Roky není brikulos. Jdu to dopodepsát a to odvezu. Co, venku prší nebo ne? Já už mám nervy, ty vole, co to je? Hele, neprší. Tak já tam doběhnu tu poštu. Mám to asi 2 kiláky, nebo 3. Můžu, prosím, kotě? Napiš mě, prosím tě, na Messenger, já si tě vyberu. Ne, že si tady nepíši každý, kdo chce kotě. To jsou moje kotičky a já si vyberu, komu to dám. Samozřejmě za to nic nechci. Zadarmo. Jinak jsou aktuálně 4 nebo 5 koťátek, jsou vlastně tam za paleťákem. Takový černobílý, kdybyste chtěli. Samozřejmě vezmu. Domluvím se s tím chlapákem, protože on je krmí a je v hodě. A tady vám je nabídnu. Takže, kolik tady máme plakatosů? Chcete někdo ten plakatos? Vy to někdo nechcete. Hry žádný hrát nebudu, prosím tě. Nechtěj to po mně. Nupak hadí maximálně. Někdo mě poslal, to stojí 3 000 už ta hra. Že já blbec jsem si to nenechal. Já měl asi 2. Ale ještě na to, že Liborovském rozhovor, jak se dostal na ulici, jak dlouho. Už jsem to točil. Dneska jsem nabil, ty lidi, on je furt v kávočku. To už je jako mizérie. Jako víš co. Jak se dostal na ulici, nechal jsem tam asi 100krát už telefon a dal jsem tam otázky. A on mě řekl, přijel jsem na nás do Pardubic, vystoupil jsem a jsem na ulici. Víš co, to by si musel dát asi tak, nevím, možná 1000 korun, aby ti to řekl. Prostě.
Tak lidé, teď spočítám plakatose, připravte se na to. Teď to vypukne, kdo chcete na ten plakatos, lepší už v životě nikdy nedostanete, protože já teď tady mají rozšvihám, kdo je spočítat, kolik jich mám. Máš FBO adresu, jak jsi řekl o tom plakatosu, pro mě za Páďo. Prosím tě, Tomášos, adresa moje je Aleš Bejer, napiš mi to moje Aleš Bejer, a tam zase bude v žádostích, ty vole. Já už nechci podruhý na poštu, ty vole, kámo. Prosím tě, za to Páďo, já ti to teď pošlu. Teď udělám to pro tebe maximum, ale napiš mi tu adresu sem. Můžeš mi to sem napsat tu adresu. Nebo hned mi tohle napiš. Aleš Bejer. Zase bude v těch žádostech, to já to než to najdu. Kdyby jsi napsal sem, tak ti to tady podepíšu, tu adresu. Tak jestli to sem napíšu, nebo zezadu. Jsíte lidé rád, že jsem trošičku chabrus na nervy. Ale ne jako, že by byl chabrus na nervy. Tady furt někdo píše, jeden člověk mě tady furt píše, ty vole, furt nějakou kravinu dokola, už to mě to ani nebaví číst. Napiš mi zprávu, která bude obsahovat, vole, maximálně jednu větu. Když mě napíšeš pět vět, tak já to nemůžu dočíst. Zas po mě chceš moc, kámo. Já jsem si dal fatál. Už to máš ve zprávě, Aleš Bejer, kámo, teď já teď bych to musel. Nemůže mi to, jo, to nemůže zase tu adresu, zase, aby to všichni věděli, tu adresu tvoji. Tak prosím tě, zkusím to najít, jo. Potom to zkusím najít. A co tam chceš teda, kámo? Počkej, kolik tady je těch plakatosů? Já to spočítat. Napiš mi tam, prosím tě, co tam chceš napsat, nebo teď tady mi to napiš. Ty tady mám nějak málo plakatosů podepsaných. Jeden kurňa, dva, tři, čtyři, kolik je čas? Pět, šest, no to chci stínout. Sedm, osm, devět, deset, tak tady je deset. Máme z hrádek, jo, já ti dám, budu si dělat, co budu chtít, já vole, nebudete si umezovat hrádek, vole, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 20, 21, ještě podepíšu 15, 15 podepíšu rychle a 4 na závěr a tam a tomu chlapákovi, jestli kamarádičku, jo, ale jestli to prostě tam nebude v těch zprávách, tak si tě omlouvám, já tě to nepošlu, protože já už, ježiš, já jsem to podepsal dvakrát. Nebudeš mít někdo takový speciální, prostě trošku jakoby vadnej, ale vlastně vadnej je nejvíc, protože takový už nebude. Jeden moment, já to musím rychle podepsat, až se vám ještě řeknu. Dva. 23. Co nového, bramborák? Nevím, všechno v pohodě. Tak, chcete ještě někdo plakatos? Jen pro Tomáše. Dobroš, teď to napíšu jen pro Tomáše, ale potřebuji najít tvoji adresu, kamarádičku. Jo? Jen pro Tomáše, tak sleduj to. A když se mi to povede najít, tak ti to pošlu hned, teď na poštu půjdu, hned. Jak jsi sem rudej, ty vole, co v tom je? Extrifite, co do toho dáváš? Není možný, ty vole, mě z toho praskne palici zevka. Aleš Bejr. Pro Tomáše. Pro Tomášosa. Tomášose aspoň, Tomášose. Jebej. Tak, koliká ty dneska může být? 26, dejme tomu. Nevím, vole. 26. napíšu ti Dubna 2021. Takže takhle, takhle to máš. Máš to na tom, počkej, to ti pošlu vlastně tobě, normálně, to není na to řešení shopu. Jsi mě zamotal. Jestli to najdu, kamaráde, adresu, tak ti to pošlu, jestli ne, to vyhodím do odpaďáku. Tak a máš to. Pokud nejdu adresu, tak to máš na řešení shopu. Tak. Ale napíšu jim, že si nemusí nic objednat. Tak to je kravina, že? Jak na tom je Monča? Monča teď vlastně vzala hlavní roli, to vám teda můžu prozradit, vlastně v jednom seriálu, velice teď nařáchlím, asi ho znáte, Ulice, jo, a vlastně bude tam hrát, poslouchejte dobře, vlastně ona, to bude pacientka, bude hrát vlastně jakoby sama sebe, bude hrát bezdomovkyni, kdy ona je na ulici a má gangrénu, ano, jo. A bude převezena sanitkou, protože dostane horečky, dostane klepaturu horečky a oni ji převezou sanitkou do nemocnice, jo. Kdy ona v nemocnici bude po vyšetření a vlastně bude čekat na operaci. To znamená, že jí budou muset uříznout dva prsty a vyčistit patu, jo.
Jenomže vlastně ona před operací vyposle, už na tom jako napovím, udělám pár plakatů slovo pryč. Před operací vlastně uteče, ona si udělá z prostěradla pro vás, sešplhá normálně z nemocnice, jo, a začne jakoby utíkat. Najednou jí spatří sestra a bude křičet na ní, Moni, Moni, vraťte se, prosím vás, teď to jde vám o život. A ona vlastně začne ještě v tom zrychlovat, jo, v tom ale bude takový prostřik na Bolta, to znamená, že vlastně jakoby Bolt, světový rekord, jak prostě běží, du, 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 a ty prostřih na Monču, du, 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 a teď oni poběží vedle sebe chvilinku a najednou hlava na hlavě, tělo na těle a najednou tam vlastně bude cíl a Monča první a Bolt. Tak nemám světový rekord, jo? Pak se to bude ještě dál rozvíjet, to všechno uvidíte. A bude to velice na záchvě. Proč jsem si zahodil čepici, vole? Ještě si na chvilku roztrhám to tričko, vole, to nechci si roztrhat. To mám rád, to mám rád. Tak, jak se jmenuju, lidé? Jmenuju se, jak se jmenuju? Aleš. Aleš, to vím, že se jmenuju Aleš. To mi říkala maminka vždycky. Ty můj malý synáčku, ty se jmenuješ Alešek. Já ti mu říkal, pane prezidente. A ona mi od malinka říkala, ještě kolik, ty vole, já stihnu tu poštu, já to stihnu. Tak, lidé, poslední plakát, co sadím na poštu, protože mě o půl čtvrtý zavřou a já to musím stihnout, protože já už tam nepojedu dneska. Hnedka to pošlu na Nutrition Shop. Takže teď dám poslední tři a nevím, kolik jich mám. Poslední tři. Lidé, mějte se krásně, kdo byl chytrý a objednal si, nikdo tady nemá originál, protože jste hloupí, jste pomalí. A když jsi pomalej, tak vole, já stávám o 2 hodiny dřív než všichni ostatní, proto vole, počkej, já vlastně nespím, vole. Já nespím, proto jsem vole o 2 kroky dál než vy všichni. Ty než se probereš, vole, vyspíš, tak já už jsem dávno, vole, 100 kiláků od tebe. Poslední plakatos, kdo chce? Poslední plakatos, nikdo. Aleši, udělej živě non-stop vysílání s Liborovskem. Vím o tobě, půjdeme potom výhledově, jo? Tak. Ale můžeš si to napsat. Stejně asi udělám vždycky, co budu chtít já, jo? Asi tak. Já, poslední plakatos, ty jsi to napsal, já. Takže, já. Jana Macku, píšu ti to, Jana Macku. Máš to na Nutrition Shopu, poslední ti píšu, hele, takže máš to a máš to, jestli to chceš nebo ne, tak to tam vyhoděj. Počkej, Jana nebo Janů? Ty vole, já nevím, Jana. Ty já nevím, jestli to je Jana nebo Honza. Ježišmarja, já prosím, Jana. Píšu ti to. Ale jsi jako Jana nebo jsi jako Honza? Tak Jana seš asi, Jana pro Janu, jedno už, budeš to tam mít, ebej, napušíš tam třeba hodně štěstí, ať to tam máš něco normálního, já to musím stihnout, lidé, jestli to nestihnu, mě prasně policí CFka, tak, 26. dubna, loučím se s váma, lidé, buďte chytří, 2023 ti napíšu, máš to jakože už, budu prezident, takže já ještě napíšu, udělám ti sluníčko, dívej se, ještě ráno bude úplně nějaký speciální, tady udělám měsíc, na jakou stranu měsíc, tyvo, takhle asi, tak a máš to tady, nevím proč, máš to tam, originál, a poslední ti ještě udělám, to ještě nikdo nemá pusu, tak, doufám, jestli ještě jedno. Tak, píklo se, mějte se, běžte se na Nutrition Shop, a tohleto, kdo chce, tak si to kupte, kdo nechce, tak si to nekupujte. Takže se mějte, píposové, já si svihnu, ale výhledově. No a co, klasicky je bingos.